Stejně jako v minulém ročníku otevírala v sobotu jarní část Gambrinu z ligy Sigma na Andrově stadionu proti Slávii. V chladném a deštivém večeru si na toto utkání našlo cestu 4700 diváků a ty musel fotbal zahrát. Sigmě chyběl pro zranění Ordoš s Vidličkou a vykartovaný navrátil. Naopak k prvnímu startu se hned od úvodu postavili Svozil, Zahradníček, Fal a De Petris. V 8. minutě si potáhl míč po levé straně Javůrek, Plešek otočil na vápně vpravo a Tomáš Zahradníček nepovedeným centrem nádherně prostřelil Rakovana v brance Slávie. Bylo 1-0, otázka pro statistiky jasná, dal někdo z novíců v lize za 8 minut branku? Další branková akce přišla o 4 minuty později a rozehrál znovu Zahradníček u pravé lajny. Dál na Pospíšila, ten proplul mezi slávisty, poslal míč na malé vápno, tam si David De Petris na 2 doteky obtočil Škodu a dál na 2-0. Diváci se museli bavit, Slávě také nebyla bez šancí, ale s tou největší naložil takto Vošáhlík. Míč si moc předkopnul a Zdeněk Zlámal vyběhnul včas. Po chvíli později na druhé straně chybná rozehrávka Sešívaných, kterou zachytil Pospíšil, ale Rakovan včas zmenšil úhel. Ve 27. minutě krásná akce, které chybilo jen brankové vyjádření. Šindelář, De Petris, Javůrek, Plšek, znovu De Petris a Honza Javůrek míjí v pádu branku. Ještě jednou ze zadní kamery ulička De Petrise a střela Javůrka. O 2 minuty později házel aut Varadi. Pro míč se běhl De Petris, přihrál na druhou stranu. Centr Škerlého, hlavička Zahradníčka a David De Petris dává koníčkem přes Rakovana a Nevese svoji druhou branku v dresu Sigmy. A ta vede po půl hodině již 3-0. Ještě jednou Zahradníček hlavičku je přes Gecova a koníček De Petrise míří do sítě Slávie. Ve 39. minutě přišly dvě nadějné akce Sešívaných. První střelu Vyšáhlíka vyrazil Zdeněk Zlámal a ta druhá z kopačky Budžemi vyprášila v hokejové terminologii betony Aleše Škerlého, který se vrhnul do jeho střely. Hned na druhé straně přiťuknul Plšek míč za sebe a David De Petris namířil svůj projektil z dobrých 25 metrů do levé šibenice, kam však zamířili rukavice Rakovana. Kuba Plšek posunul vpravo, Tomáš Zahradníček načechral míč na malé vápno, kam si na něj naskočil mezi Budžemu a Rakovanem, Martin Pospíšil a Sešívaní tak šli do šaten se 4gólovým přídělem. Poločas říše snů pro modrou lavinu. Do druhé půle vkročila lépe Slávie, když Budžema v 54. minutě vypálil z 22 metrů k levé tyči a i když míč před ním skočil, tak Zlámal asi neměl čisté svědomí. Slávie stáhla na 4-1, držela více míč, ale do šancí se moc nedostávala. Toto byla střela Vošáhlíka, která se točila mimo tyče. V 77. minutě málem zařmělo na té pro Sigmáky správné straně. Houskana Pospíšila, De Petris obloučkem na Zahradníčka a proti němu výborný zákrok Rakovana. 3 minuty před koncem poslal míč na levou stranu Abdulaj Fal, tam ho přebral Kamil Karaš, pro kterého to bylo postřídání první dotek s míčem v zápase. Martin Pospíšil krásně namazal před malé vápno a Tomáš Zahradníček hlavou rozvlnil síť Slávie po páté. Úžasný první ligový večer pro Tomáše Zahradníčka, který sám 2 góly dal a na 2 nahrál. 2 góly novice Daniela De Petrise a 1 navrátilce ze Splzně Martina Pospíšila. Výborný večer pro Sigmu a pro její fanoušky. Vynikající pozvánka na podporu modrých do Teplic a také do fanshopu Sigmy, kde již ve středu začíná předprodej na Mladou Boleslav, se kterou se Sigma utká v 19. kole Gambrinus ligy 9. března na Andrově stadionu. Kdo v sobotu chyběl, ten může jen litovat.